pěkně. Tohle bude píseň na text starého perského mystika. Já jsem se dokonce naučil, že se jmenuje Sehábí Astarabádí. Má takové kouzelné jméno. A je to asi 700 let starý text. A myslím, že ještě asi za tak 700 let to bude stále aktuální, protože ty psychické struktury jsou pořád stejné, ta zkušenost. Nezemře pravila, kdo zahle.